Vlády a opozice. Kdo je tady bezpečnostní riziko? A kde je hranice mezi rešerší na politické oponenty a složkami plnými citlivých informací? A skončila hrozba zdražování. Ministr dopravy a místopředseda ODS Martin Kupka a poslanec hnutí ANO Patrik Nacher se střetnou. A velká politická diskuze političek napříč stranami. Věra Kovářová za STAN, Eva Dekroá z ODS, Jaroslava Pokorná Jermanová z ANO a Kateřina Konečná z KSČM. Ještě jednou vítejte, díky, že se díváte. A vítám i své hosty. Pan Martin Kupka, ministr dopravy a místopředseda ODS. Dobrý den. Dobré dopoledne. A pan Patrik Nacher, místopředseda poslaneckého klubu hnutí ANO. Dobrý den. Pěkný den, díky za pozvání. Pánové, díky, že jste ho přijali. A pojďme rovnou na to první téma, které už jsem zmínila. Bezpečnostní hrozby pro Českou republiku. Tak se jmenuje jediný bod mimořádné schůze. Svolala ji předsedkyně sněmovny kvůli výrokům a krokům bývalého premiéra a šéfa ANO. Andrej Babiš poslal mail omylem jinému muži a vyšlo najevo, že po svých spolupracovnících chce najít informace o ministru zahraničí. Andrej Babiš ve svém postupu chybu nevidí. Zásadně odmítám. A je to sprostá lež, že bych měl nějaké složky. Žádné složky jsme neměli ani v minulosti, ani teď. Takže žádné estebácké metody. Pokud někdo používá estebácké metody, tak je to pan Lipavský, který mě v neděli brutálně označil za bezpečnostní hrozbu. Takže žádné složky, žádné STB metody, dělali jsme to vždycky standardně, děláme to vždycky z veřejných zdrojů. Tak pánové, jestli dovolíte, já začnu od podstaty té schůze a potom přejdu k mailu a k těm složkám, jak Andrej Babiš říká. Ta schůze se jmenuje Bezpečnostní hrozby pro Českou republiku. Pane ministře, je Andrej Babiš bezpečnostním rizikem? On to potvrzuje. Potvrzuje to i tomto vyjádření, protože konec konců všichni si jsme schopni vybavit i tu situaci v předchozím volebním období, kdy na jednání rozpočtového výboru Andrej Babiš vytáhl složku, a to konkrétně na poslance Šincla, a začal z ní opravdu citovat konkrétní citlivé údaje, které se vztahovaly i k jeho rodině. A tady znovu v okamžiku, kdy se odvážil někdo Andreje Babiše skritizovat, tak se rozhodl, že po něm půjde, že půjde po jeho krku, a nejenom po jeho krku, ale že půjde i po jeho dětech. Tak to podle mého soudu je jasná ukázka toho, že představuje bezpečnostní hrozbu. Já si opravdu nepřeju, abychom v čele České republiky měli někoho, kdo tímto způsobem reaguje na kritiku a kdo tímto způsobem uplatňuje i principy msty. Já jsem na začátku říkala, že bych se ráda věnovala první tomu obsahu schůze bezpečnostní hrozby. Tak ho ministr Lipavský označil Andreje Babiše v České televizi v souvislosti se zahraniční politikou, že bezpečnostním rizikem. A pak přejdu k té složce, kde hnutí ANO, respektive Andrej Babiš, ukročil z bezpečnostně zahraniční linie Česká a je hrozbou, pane ministře. Vnímáme to v postoji, který teď opravdu Andrej Babiš významně relativizuje už nějaký čas ve vztahu k české pomoci Ukrajině, ve vztahu k jasnému postoji České republiky, která pojmenovává jasně a nespochybnitelně, že agresorem je Rusko a obětí je Ukrajina. A projevuje se to v mnoha krocích. Konec konců, pojďte být prosím konkrétní. Tak pojďme se podívat na billboardy, které během prezidentské kampaně měli možnost vidět lidé v České republice, kde on říkal, že na rozdíl od generála nechce zatáhnout zemi do války. Roka ale to přece nechce kauza, zatáhnout nikdo. Teď je v úterý schůze, tak kde je Andrej Babiš bezpečnostní riziko, když o něm tam pan ministr zahraničí mluví? To bezpečnostní riziko já jsem popsal. V okamžiku, kdyby v čele vlády měl být někdo, kdo tímto způsobem reaguje na kritiku, tak to přece znamená popření základních principů. My se v politice můžeme dohadovat, máme proti sobě argumentovat, předkládat jasné důvody pro naše postoje. Ale v okamžiku, kdy promítneme politiku do toho, že začneme hledat na ty druhé nejenom informace třeba o jejich předchozích působení, ale i o tom, jaké údaje citlivé mohou mít jejich děti nebo jaké citlivé údaje představuje jejich rodina. A když do toho vkládáme emoci, která je patrná i z toho mailu, tak to přece znamená bezpečnostní riziko. Další bezpečnostní riziko je to, co jsem zmiňoval, relativizace našeho postoje, to, jakým způsobem Andrej Babiš teď dává najevo svoji náklonost vůči Robertu Ficovi. Nejenom v osobní, proti tomu konec konců vlastně mě nic není, ale co mě vadí, pokud tímto způsobem, když vidí, jak jasně Robert Fico líčí před slovenskou veřejností postoj k ruské agresi
situaci na Ukrajině, kde to relativizování je naprosto jasné, je explicitní, to není otázka vyvozování nějakých závěrů z toho, co zazní. Tak tohle představuje bezpečnostní riziko. My jsme se dlouho těšili z toho, že naše zahraniční politika je jednoznačná. A to musím říct a uznale, že i na straně opozice a hnutí ANO v tom základním postoji vůči ruské agresi. Je to jednotný postoj i s prezidentem celé české vlády a troufnu si tvrdit naprosto většinové části poslanecké sněmovny. A to je důležité, děkuju, protože pak je možné uplatňovat náš názor a postoj i na mezinárodním poli. Já jenom pro diváky znovu připomenu, že slova o bezpečnostním riziku, že Andrej Babiš je bezpečnostním rizikem, řekl Andrej Jan Lipavský v neděli v poledne, zhruba půl hodiny popolední, a ten mail unikl potom na veřejnost v neděli odpoledne, respektive v pondělí. Pane poslanče Nachere, je Andrej Babiš bezpečnostním rizikem? Není, je to zase spojení pětikoalice, která se zhrozila, že hnutí ANO se blíží ke 40% a jediné vlastně, co je spojuje, když se podíváte na ty obsahy, tak je antibabiš. Já se na tu mimořádnou schůzi fakt těším, protože ona vlastně koalice tou mimořádnou schůzí na sebe prozrazuje tři věci. Za prvé, že jsou to zbabělci, protože když se podíváte, tak je tam přihlášeno 14 poslanců s přednostním právem, aniž by byla otevřená rozprava. Pro diváky to znamená, že budou vystupovat jenom ministři, předsedové stran, předsedové klubů a obyčejní řadoví poslanci nemohou reagovat, protože ty mohou vystoupit v momentě, kdy je schválená schůze, otevřená rozprava. A to je za mě zbabělost. My tudíž, pan ministr je přihlášený 12. v pořadí, on může, já nemůžu, já tudíž na něj nebudu moc reagovat teprve až poté, až oni velkoryse otevřou tu rozpravu. Pokud jim na tom tak záleží, nebuďte zbabělci, otevřete to po prvním vystoupení třeba Jana Lipavského a Andreje Babiše a pak schválte tu schůzi, otevřte rozpravu a pojďme dělat ten dialog, který povedeme zřejmě tady. Vy to nechcete udělat. Oni jsou tam v tom. Že jde vám o tu proceduru. Tak, to zbabělost, protože oni si tam řeknou svoje, pak odejdou a pak řeknou milostivě, tak a teď na nás můžete reagovat. Druhá věc, ten kontext. Tak tato koalice nesvolala mimořádnou schůzi, ani nepodpořila naše snahy o mimořádné schůzi u věcí, které jsou pro ty lidi, pro diváky důležité. Já teďka jim nevyčítám, že nehlasovali proto, že když jsme chtěli řešit dozimetr. Jasně, to je politická kauza, nechtí to řešit. Kauza Kampeličky, kde zapomněl pan premiér se přiznat a která i dneska se ukázalo, že má svůj vývoj. Také ne. O tom večírku na ministerstvu práce sociální věcí a o měsíc dlouhotrvající lži pana ministra práce. Také ne. To bych pochopil, protože to je politicky citlivé, nebudou chtít řešit kauzy svého kolegy. Ale vy jste neotevřeli a vy jste nám nedali hlasy ani, aby jsme řešili věci, jako je nedostatek léků, jako je příspěvek na péči, sociální služby, jako je postavení handicapovaných, jako jsou drahé energie. To jsou obsahové věci. Vyčítal to Andrej Babiš i na sociální sítě. Ten týčet jsme četli. Tam všude pětikoalice to nepodpořila. Podpoří mail Andreje Babiše. Je to politická věc. Oni mají 108, respektive 109 poslanců. A třetí je, že je potřeba si uvědomit, že vláda má teďka největší koncentraci moci, řekněme od roku 89, kde vlastně na všech těch fázích při přijímání legislativy tam není žádný jakoby proti energie, žádná protisíla, protože má vláda logicky většinu ve sněmovně, drtivou většinu v senátu a na své straně prezidenta. To se po roce 89, když si vzpomenete, Nestalo. Vždycky tam byl protipol, prezident, někdy senát, pamatujete si, modrá, sněmovná, oranžová, jako sociální demokracie. Je to rozhodnutí voličů, tak to dopadne volby. Já jenom říkám, že oni mají největší jakoby v tomhle tom koncentraci moci v rámci pěti koalice, že to drží. Oni mohou vládnout, oni nevládnou a vlastně se vymlouvají permanentně na opozici, na kterou svádí tu vysoké ceny energie, tu inflaci, tu bezpečnostní riziko, to je teďka novinka. Jinými slovy, mě z toho jakoby vychází, že by pětikoalice chtěla mít pod kontrolou v zásadě i opozici. To prostě tohleto není možné přece tak. Takhle. Pane poslanče, ještě dovolte.
k bezpečnostnímu riziku, k Andreji Babišovi. Pojďte reagovat na pana ministra, který říká, že se mu nelíbí, že Andrej Babiš relativizuje pomoc Ukrajině v nějakém kontextu video s Kohoutem, kde šířil poplašné zprávy o ukrajinském obilí nebo nepotvrzené. Jeho příklon k Robertu Ficovi, zmiňoval to pan ministr. Občas útočí velmi nevybíravě pan předseda Babiš na generála Řehku. Často zmiňuje tu pacifistickou notu, chceme mír. To jsou časté argumenty podporovatelů Ruska. Budeme dodávat zbraně, nastane mír, bude klid. Tak jestli tady Andrej Babiš nezměnil politiku a proto Jan Lipavský mluví o bezpečnostním riziku. Když se podíváte na politiku v různých zemích Evropské unie, tak nikde není úplně stoprocentní shoda na všech krocích toho postupu. Hnutí ANO od začátku podporovalo vládu, například v legislativě Lex Ukrajina, to jsou všechny ty změny zákonů, které se týkají této věci. Máme Lex Ukrajina 6, tuším, a tam jsme vždycky tu vládu podpořili. To ale neznamená, že budeme podporovat kroky vlády úplně ve všem. A vláda si to překládá, že když nemá 100% podporu, tak tam hned šoupne nálepku jako bezpečnostní riziko. Kdo tady odsud vyhnal půlku ruské ambasády v předchozím volebním období? Kdo? To byla předchozí vláda. Kdo od začátku pomáhá Ukrajincům? To bylo hnutí ANO. A dokonce i někteří členové, včetně tuším, že Andrej Babiš je přímo jako finančně. To znamená, to přece není o tom, a vy to stavíte hrozně černobíle. Kdo s váma nesouhlasí, tak je automaticky na druhé straně. Jakoby mezi tím bylo vákuum a vůbec nic. Dobře, a to se mi nelíbí. Pokud jde o pana premiéra Fica, no tak je to legitimně zvolený premiér, jako je váš Petr Fiala. To prostě, to přece vy jakoby neuznáváte svobodné volby v jiných zemích, protože nesouhlasíte s tím, jak oni vystupují. Tak děkuju, taky by se vám nelíbilo, děkuju, kdyby někdo zpochybňoval Petra Fialu. Děkuju, pane poslanče. Tak to přece nemůže být argument, že někdo komunikuje s premiérem sousední země? Tohle zbaběle překrucujete, abych zůstal u vašeho slovníku, protože my v žádném případě nespochybňujeme legitimitu volby Roberta Fica. Ale na druhou stranu jasné, že pokud s ním nesouhlasíme, tak to vyjádříme. A samozřejmě to neznamená, že se slovenskou stranou nejednáme. Jednáme s ní na úrovni ministrů, na úrovni pochopitelně jednotlivých pracovních týmů, to je zřejmé, ale pro to specifické jednání, které je takovou třešínkou na dortu diplomacie, tak to jsme se za daných okolností rozhodli prostě neuspořádat, odložit, a to je naprosto na místě. Jenom pro diváky. Reakce na Vrbětice, na výbuch ve Vrběticích byla taková, že vláda Andreje Babiše vyhostila ruské diplomaty, lomeno agenty z Prahy. Schvalovali hnutí ANO všechny rezoluce ve sněmovně, všechny podpory zákonů směřující k Ukrajině. Tak slova o bezpečnostním riziku. Není to opravdu nálepka, kdy hnutí ANO nebo Andrej Babiš může mít posun názoru, ale tahle nálepka je přece jenom velmi silná. Právě, že nás zaráží to, že přes všechny tyhle věci, které my samozřejmě nejenom zmiňujeme, připouštíme, ale vážíme si jich, že najednou je tu Andrej Babiš, který jde vlastně i proti téhle své původní linii. To není tak, že bychom nepřipouštěli varianty debaty o tom, jak třeba postupovat prakticky ve věci pomoci Ukrajině a v ochraně nejenom České republiky, ale všech ostatních států. To je ve hře. O tom se pojďme bavit. Ale v okamžiku, kdy začneme relativizovat, tak jak se to děje teď na Slovensku, kdo je agresor a kdo je viník, tak to pak nemá žádnou variantu, to pak nemá východisko. Když se budeme bavit o té schůzi, tak troufnu si tvrdit, že tohle období bude rekordní, co do počtu mimořádných schůzí sněmovny, kdy i opozice využívá samozřejmě tento institut velmi bohatě a úvod těch mimořádných schůzí patří zpravidla těm, kteří ji svolávají. Takže patřila stejně tak vystoupením s přednostními právy celé řadě vašich kolegů. To prostě platí. Ano, je těch lidí s přednostními právy méně hlediska počtu těch opravdu přednostních práv, ale podařilo se povětšinou najít i řešení pro to, aby hlasy opozice zazněly a zazněly víc než v obvyklé míře. Koneckonců všechny řádné schůze začínají tím, že se v předchozím volebním období diskutovalo o programu tak maximálně hodinu, tak teď se jenom diskuze o programu významně prodlužuje a vystupují tam především právě zástupci opozice. Tak obvinovat současnou koalici z toho, že nedáme dost prostoru opozici, že dokonce se snažíme kontrolovat opozici, tak to určitě na místě není. To myslím, že by se ANO ani nedalo v tomto smyslu. Pane ministře, a myslíte si, že to vaši voliči ocení, že budete
mít stejnou taktiku jako opozice. Svoláváte mimořádnou schůzi, hnutí ANO to kvituje, bude tam pravděpodobně dlouho zamluvit, bude to dlouhá schůze, že vaši voliči nechtějí spíš schvalování zákonů, konkrétní kroky a naplňování slibů, se kterými vám dali hlas a mandát. To děláme. No ale toto, jestli nenaskakujete na opoziční taktiku, přestože jste vláda. V tomhle případě ale my potřebujeme upozornit na rizika, která tady jsou a která jsou významná. Myslím, že platí, a to konec konců i ANO nerado připouští, že se podařilo opravdu dosáhnout v posledním období mimořádné pozice v mezinárodních vztazích a že Česká republika, jak někdo říká, boxuje nad svoji váhovou kategorii a je to důležité, zejména v situaci, kdy ta mezinárodně politická situace je mnohem závažnější. Čelíme vážným hrozbám v blízkosti České republiky. Tak tady je jasné, že pokud se odehraje a je to možné pozorovat stále víc opravdu relativizace té pozice, postoje, tak na to musíme upozornit a je to věc důležitá. A zároveň ubezpečuju všechny diváky, že v tomto směru vláda pracuje na tom, aby se podařilo vyřešit stěžejní problémy. Konec konců inflace klesá. Investujeme do důležité dopravní infrastruktury. Dostaneme se k inflaci. A souhlasím s tím, že tohle jsou důležitá témata a jim věnujeme pozornost. Ale pokud tady opravdu Andrej Babiš sám na sebe odhalí vážné riziko, tak to ani koalice nemůže přehlédnout. Než přejdeme k mailu, jenom k té schůzi, pane poslanče, jste místo předsedou klubu, jaká bude vaše taktika, jakým způsobem bude ta schůze probíhat? Budete se snažit vyvracet vládě, že Andrej Babiš je bezpečnostní riziko, nebo budete chtít po ní důkazy, nebo co od toho máme čekat? Vy jste s ní souhlasili s tou schůzí? Tak my budeme vystupovat, v úterý máme klub, tak já teďka tady nebudu prozrazovat taktiku. Já sám si připravu celkem obsáhlý projev, ale já tady musím reagovat na to, co tady zaznělo. Agresor, oběť. Tady nikdo nespochybňuje o tom, kdo je agresor, kdo je oběť. To, že ve 100% nesouhlasíme občas s vaší militantní retorikou, neznamená, že prostě vidíme agresora opačně. To je jedna poznámka. Není to militantní retorika. Poprosím, mimořádné schůze jsem si napsal. No je to proto, že vládní většina nám nezařadí žádný bod. A v té chvíli my prostě, když je to důležité, třeba když to byly ceny energií, tak my svoláme mimořádnou schůzi. Mimořádnou schůzi pravidelně předsedkyně sněmovny zařadí schválně na čtvrtek, aby jsme přišli o interpelace. Nemáme-li interpelace, no tak to zase snažíme vložit do bodu. No a tím se to jakoby zacykluje. Poslední, a když se veme v úterý poledne nebo po 14. hodině slovo, mluví třeba 2 hodiny, navrhuje různé body, které nejsou schváleny, ale vlastně ano, tam tu opoziční práci dělá. Vždycky je to o tom, vždycky já se taky nestěžuju, že nemáme prostor, já to teďka vysvětlím, protože pan ministr to zase někam posunul. Vždycky je to o tom, že ten, kdo má většinu, ten přece jakoby nabízí té opozici ten prostor. A poslední, schůze přednostní práva. Pan ministr to asi nepochopil a diváci, jak neznají tu proceduru, tak by mohli být zmateni. Ano, ten, kdo schvolává schůzi, tak na začátku vystupují ti poslanci s přednostním právem. My to taky tak děláme. Problém je v tom, a to je ten obrovský rozdíl, že my to tak děláme proto, protože víme, že ta schůze nebude schválena. Proto vystoupí aspoň ti 4-5 s přednostním právem za opozici, protože víme, že vy to nepodpoříte. Naproti tomu tady ta situace je přece odlišná. Vy tu většinu máte, víte, že tu schůzi schválíte, přesto tam dáte těch 12, 13, 14 přednostních práv, neumožníte řadovým poslancům na vás reagovat a to já považuji za zbabělé. Vy víte, že na konci toho procesu bude schválení té schůze. Takže jít stejnou procedurou je fakt jako výmluva. Udělejte to tak, překročte svůj stín, ukažte, že nejste zbabělci, nechte vystoupit pana ministra zahraničí, kterého se to týkalo, Andreje Babiše, pak otevřte schůzi, pak jste vy s přednostním právem, to vám nikdo nebere to pořadí, ale my můžeme aspoň faktickými na vás reagovat. Nevím, takhle je to zbabělost. Děkuju. Nevím, nakolik se v tom diváci orientují v jednacím řádu. Takže budou mluvit jenom oni, pak schválí program, pojedou si uvidím, po svém a my tam budeme, nevím, kdy to skončí do noci mluvit. Mailu, který to celé potom rozpoutal a akceleroval, pane ministře, co vám na něm nejvíc vadí? Vulgarita? Andrej Babiš se omluvil, byla to uniklá soukromá konverzace, nechci ho tady soudit za to, jak mluví v mailech, ale co na tom jako vadí? Vulgárnější je spíš ten postup, než to slovo. Já myslím, že každý z nás může někdy ulétnout a prostě vysloví sprosté slovo. Tady je vážnější to, co opravdu je za tím slovem, co je za tím gestem, že to je akt msty, se opravdu zaměřit na toho, s kým Andrej Babiš nesouhlasí. A to je praktika, kterou dělali STB. Akt msty. Je to patrné. Pan ministr Lipavský vystoupil, pojmenoval v
Andreji Babišovi riziko a Andrej Babiš následně na to píše mail, ve kterém se domáhá informací o dětech pana kolegy Lipovského. A i v tom textu je patrné, že jde mu o to, aby šel po krku, aby na něj něco odhalil. To je přeci z toho aktu, toho mailu a toho zadání pracovního úplně zřejmé. Ale já se vrátím ještě k jedné věci, aby nezapadla. Promiňte, vy říkáte, že se domáhá informací o dětech. On se tam ptá v tom mailu, udělejte mi teze, podklady na toho člověka, zprosté slovo, napište mi příběh Izraele, jak se vykašlal na naše lidi a tak dál. A v dalším mailu má děti, jazyky. On se domáhá informace, jestli má děti. Tak no. Jenom jestli z toho neusuzujete něco, co tam opravdu vlastně není. Kdyby tomu třeba nepředcházel ten případ pana poslance Šincla, vyjádření i celé řady poslanců a bývalých členů hnutí ANO, které také dokládají, že Andrej Babiš prostě jede v tomto módu, že když se mu někdo nelíbí, tak prostě schání informace, které by v tu chvíli mohly pro něj znamenat, pro jeho úmysly, jakousi výhodu a možnost dostat toho oponenta třeba právě na těch citlivých informacích. Ale z toho mailu je to patrné. Myslím, že tohle ani veřejnost nepotřebuje příliš vysvětlovat, protože aktům tohoto typu prostě rozumí. A já jsem měl za to, že se nám podařilo s takovými praktikami vypořádat. Bohužel v osobě Andreje Babiše tu stále jsou. Ale ještě zareaguju na to, co zaznělo. Velmi krátko, prosím. Obvinění z toho, že například právě ty mimořádné schůze jsou ve čtvrtek, tak jenom divákům připomenu, že právě předchozí dva týdny ve čtvrtky se právě interpelace konaly v plném rozsahu a že tato mimořádná schůze začíná v úterý. Děkuju. Pane poslanče, prosím, pojďme od té procedury, prosím, děkuju mnohokrát. Pane poslanče. Proceduru to začíná, pokračuje to tím obsahem. Rozumím, pojďme k tomu obsahu. Ten mail. Babiše, má děti, jazyky, není to celé divné, jsou to opravdu jenom rešerše, zní to nenormálně, divně, vulgárně, agresivně. Já bych na začátku chtěl říct, že jsem proti tomu, aby se na konkurenty sbíralo nějaké kompro. Nikdy jsem to nedělal, vždycky mám obsahovou tady přípravu. Teďka tomu někteří politici z pětikoalice říkají složky, tak jak chcete složky, je to na jednotlivá témata, čísla, fakta. Děti dělí normální, tu opposition research to dělají všichni, možná předpokládám. To slovo děti. Já řeknu tu myšlenku. Jo. Takže jsem proti tomu, aby se sbíralo kompro. Ale co mě teďka vadí je, že to právě dělá, že to bohužel dělají vládní politici, najednou vycítili šanci, když tady to prostě Andrej Babiš poslal omylem. A vlastně z toho mailu, který já mám tady vytištěný, dělají to kompro. A když se podíváte na tu strukturu, vy jste to tady řekla, tak je na konci. Má děti, jazyky, otazník. Má děti, to není. Tam, rozumíte, ono to vypadá, vy to popisujete, jako by řekl, má děti, sežeňte mi, kam chodí do školy, co dělají a podobně. To tam přece nic takové, má děti. Zjistí, má děti a pak se ho zeptá, jestli by svoje děti poslal do války na Ukrajinu. A to vám přijde fair argument? I toto vysvětlení, ale tak Babiš, že tím chtěl argumentovat, ale může se, ale emocionálně v nějaké racionální debatě. Tak v prezidentských volbách se také Andreje Babiše ptali, jestli by poslal svoje děti jako do války. Jo. Takže ono to tak je. Ale to je ten mail. Tak já jsem si najel, jenom abychom to srovnali. Já jsem si najel na Pirátské fórum, kde Ivan Bartoš chtěl svodky po politicích ANO. Jo? A tady mi to bylo. On nechtěl svodky, pan. Ne, počkejte. To je veřejně už známá věc, já to jenom. Ale ne. Diváci to vidí, diváci to mohou si číst. Mohl bych požádat o krátkou objektivní rešerši, závorce názorové ukotvení, předchozí či současné politické angažma, spřízněnost s podnikatelem a tak dále. Vy když to necháte svodka, oni tomu říkají svodka. Tak jestli ale já tak, když to necháte domluvit, tak pochopíte, co jsem tím chtěl říct. A tam je Richard Brabec třeba, já jsem se díky tomu dozvěděl, děkuju Pirátům, že byl v Unii svobody, jako jsem byl. Já, představte si, a tady je složka další, ženatý, dvě děti, hovoří anglicky, francouzsky, rusky, střídavě, žije v Lovosicích a v Praze. Tam jsou děti, přímo tady, že má dvě děti. Tady je dotaz, má děti, tady už je přímo, že má děti, kde bydlí, jak mluví. Teďka pominu, že mluví, jsem ani nevěděl, že Richard Brabec mluví více jazyky, než drtivá většina teda členů vlády, ale tady to je, já jsem to vyžlutil. A jak to, že tady u tohohle se mimořádná schůze nesvolává a je to veřejné, tady to je soukromý mail, jenom otázka má děti jazyky, proto mluvím i o těch jazycích, jestli umí nějaký jazyk, když je ministr zahraničí. Jo.
Ještě ten kontext je, že to je soukromý mail, takže si kladu i otázku, kdyby takový soukromý mail, bychom se podívali do počítačů ministrů vás, co bychom tam našli, první dotaz a druhý, jak byste se vytvářili, kdyby se veřejně probírali tyhle ty soukromé maily, byť byste je omylem někam poslali, jestli by první obrana právě nebyla, že tohleto jsou právě ty fízlovské metody, že soukromý mail se takhle tímhle způsobem zneužívá. Tak děkuji, pane ministře. Za to sprosté slovo, nejsem z toho nadšen, jsem rád, že se Andrej Babiš omluvil, ale to je ten kontext. Tady mail a tady to, že jsem se já dozvěděl, já se o tom nebavím, že Richard Brabec kde bydlí a že má dvě děti. Tak děkuji, pane ministře, pojďte na to reagovat. Jenom ještě pro diváky, pro kontext, sprosté slovo ve veřejném prostoru na adresu Lubomíra Zaorálka použil i poslanec za koalici Spolu za TOP 09, pan Ondřej Kolář, také se omluvil, nakolik věrohodně nechám na posouzení diváků. Pane ministře, jsou to opravdu estébácké metody, složky, kompro? Z toho mailu, kde proto máte důkaz, kde z toho vyvozujete? Mně z toho hlavně vůbec není dobře, že tohle zasahuje do české politické debaty. Co konkrétně? Samozřejmě, že to, že tady najednou opravdu Andrej Babiš na sebe odhalí ještě s příslušnou vulgaritou, to, oč mu jde, co se snaží dohledat. Údaje o tom, kolik máme dětí, je v případě politiků obvyklou informací ve Wikipedii. Na tom opravdu nic. Takže v čem je problém? Ale v čem je problém je to, že celý ten mail je vedený opravdu snahou dostat něco negativního. To se v tom přeci skrývá. Ještě navíc uvozeno příslušným sugestivním výrazem na toho oponenta. To je přece ta naše výhrada. Přece my povedeme debatu, tady také spolu v mnoha věcech nesouhlasíme, ale není to důvod, abychom se častovali s prostými výrazy a rozhodně to není důvod, abychom potom, co skončí pořad, jeden z nás na toho druhého začal schánět informace, po kterých mu ve skutečnosti vůbec nic není. A tohle poškozuje veřejnou debatu stejně jako zbytečné vulgární výrazy. Je přirozené, že politici mají prezentovat vůči veřejnosti také nějaký etalon. Etalon rozumného, racionálního chování, a pokud nezvládáme své emoce a začneme používat vulgární výrazy, tak to o ničem dobrém nesvědčí a nastavuje to bohužel v té společnosti také nějakou referenční hladinu, co je možné a co je přípustné. Pojďte prosím reagovat na to, co tady použil v argumentaci Patrik Nacher, a to je to Pirátské fórum, kdy Piráti si také scháněli informace, ale byly tam i informace o dětech, tak kde je ta hranice, kde je to ještě kompro, kde je to složka a kde je to vlastně normální politická reše. Bude vadit obojí nebo ani jedno, to není možné takhle selektivně. Paní moderátorka se obrátila na mě, tak já zkusím odpovědět. Tak především, ten kontext je takový, že jde o to, ten mail jednoznačně vypovídá o tom, že jemu šlo o to dohledat něco pikantního, něco negativního na toho protivníka. To, že vznikají rešerše, zejména když například premiér jmenuje nové členy vlády, nebo vzniká, to byla tenhle případ, stínová vláda, tak zjistit opravdu, kdo je tím nominovaným, co je za ním profesně, co je za ním politicky, je přirozené. To, kde je ta hranice, kde už to nemá být, kde je to prostě nefér, je snaha dobrat se informací, které jsou citlivé, zákulisní, nebo které prostě nejsou předmětem veřejného zájmu. To, kolik máme dětí, jak jsem zmínil, je obvyklý údaj, který na sebe prozrazujeme ve většině našich vlastních webových stránek, na facebookových sociálních sítě, fotíte se s dětmi politici. Ale ten často mail přeci, a to nejde zastřít, už tím vyzněním říká něco úplně jiného. A poslední poznámka. Zdůrazňuji, že to v žádném případě nebyla současná koalice, která by ten mail pustila do veřejného prostoru. Podle mých informací to byl někdo, kdo jako nestraník je za ANO v některém ze samosprávných orgánů na severu Čech, takže obviňovat nás z toho, že bychom se snažili zneužít tu osobní korespondenci, to určitě na místě není. Ten mail budete reagovat určitě, pane Nachre, jenom pro diváky, ten mail omylem Andrej Babiš poslal jinému Janu Rovenskému, kterému mluvíte, který to zveřejnil s tím, že se mu nelíbila ta zmínka o dětech. Pojďme to uzavřít a posunout, pánové, jestli dovolíte. Pane Nachere, o tom, že má mít Andrej Babiš jakési složky na své politické oponenty, se mluví dlouhá léta. Vít Rakušan před volbami 21 řekl, že má indicie, že na ní politická informace něco schání. Ivo Vondrák řekl, že při odchodu dostal také složku. Nicméně pro férovost dodávám, že také řekl, že tam nebyly citlivé informace, pouze nějaké kritické výroky, ale že to bylo shromážděno. A pak tady byla kauza pana poslance Šincla za ČSSD, který taky říkal, že na něj Andrej Babiš vytáhl jakousi složku s citlivými informacemi.
dezinformacemi. No, nezlobte se na mě, to je takové to, nestalo se, ale mohlo se stát, jo, tohleto. Já se vás nezlobím, já se jenom ptám, že se o tom spekuluje, tak jestli to je pravda, jestli v hnutí ANO jsou složky na oponenty, jestli je to praxe. Takže říkám, nestalo se, mohlo se stát a tato vláda, která staví jako prioritu boj s dezinformacemi, tak se podílí na jejím šíření. Nic z toho, co jste tady říkala, k tomu není jediný důkaz. I to, že údajně někdo dostal z bývalých členů, mám pocit, že pan bývalý hetman Vondrák nějakou složku, tak se nakonec toho, aby se to teďka popsala správně, nakonec toho je výsledek toho, že to byl monitoring médií s jeho citacemi. No tak to si myslím, že dělají všichni. Předpokládám, že i pan ministr od svého PR týmu a od svého oddělení na ministerstvu dopravy dostává monitoring tisku, citace, co kdo kdy řekl. Jako jestli budete vyčítat jako i tohleto, tak to mně přijde úplně neuvěřitelné. Vy jste řekli ten tón toho mailu. No už to takoby posouváte, jo, různě. Předtím vadilo sprostý slovo. Pak se zjistilo, že sprostě vulgárně mluví i členové pětikoalice, tak se od toho ustoupilo, řeklo se, ne, ten vulgární to je tam na tomto nejmenší. Jde o ty děti. Tam je otázka, má děti? Má děti? Ne, sežeňte mi něco na děti. Má děti. Tady vám ukazuju, že někdo jiný píše přímo o počtu dětí, kde bydlí ten člověk, jestli je ženatý nebo ne. Takže od toho také ne. Takže to jsou také veřejné informace. Ano, ale má děti je také veřejná informace. Mě tam prostě na tom vadí, že se ten mail posouvá do pozice, v které není, vyvolává, když se podíváte na sociální sítě, mnohem větší a horší následky z hlediska agrese. Já jsem to říkal už v jiné televizi, kolikrát to slovo použili vaši příznivci, dokonce i členové na mě, kolikrát útočili, kolikrát útočili přání smrti a podobně. A to se vyvolalo tímto mailem. To znamená, ty následky toho vyvolání jsou horší než ten mail samotný, kde vy hledáte mezi řádky něco, co tam není. Ono právě tím, že to je veřejné, tak se to každý může ověřit. Ono je pak těžké říkat, ten tón hledání něčeho negativního, řekl pan ministr. No tak mimochodem logicky, když tady budeme mít nějaké téma, my tady máme dopravu, ale bychom tady měli nějaké jiné téma, tak já také poprosím své kolegy, aby mi vytáhli, co všechno pan ministr, kdy rozhodl, jakou dělá personální politiku tak, na ministerstvu dopravy. Ať to uzavřeme. Vám, pane Kupku, dám ještě prostor. Pane Nachere, vede si Andrej Babiš složky na své politické oponenty? Ne, já o tom nevím. Děkuju. Pane Kupko, pojďte na to ještě poslední reakce a půjdeme k dalším tématům. Tohle bylo dovedné cvičení, jak relativizovat ten mail. Ale vrátíme-li se k tomu, tak vy říkáte, jakou to vyvolalo vlnu emocí. To je bohužel přesně ten krok, kdy politici, a v tomhle případě Andrej Babiš, podněcuje úplně zbytečně temné struny v případě sociálních sítí. A má to smysl zmínit, protože... Slova pana Koláře na adresu Lubomíra Zaorálka. To je ten příběh a také z toho nejsem nadšený. A říkám to naprosto otevřeně. A bohužel i tohle vede k tomu, že potom na sociálních sítích se objevují víc opravdu ostrých útoků, nevybíravých, sprostých, a to prostě nepřispívá k tomu, aby se ve společnosti opravdu lépe dařilo. A hraje to roli. A když kritizujeme v tomto směru ten krok Andreje Babiše, tak i z tohoto důvodu vy zaměňujete příčinu za následek. To, že v tuhle chvíli sociální sítě si toho mailu všímají, komentují ho a přirozeně v nich vyvolává všechny možné obavy, co se bude dít v okamžiku, kdyby například Andrej Babiš se znovu dostal k moci, jak by využíval nástroje, které v tu chvíli také jako premiér může mít. A když byl premiér, a dělal to, A právě proto to mnohé lidi a mě také naplňuje obavami. Proto uděláme, co bude v našich silách, aby na tohle riziko ve společnosti nedošlo. A vidíte, ale to je přesně to strašení. To není politický klasický souboj nějakých myšlenek, jak byste řešili energetickou krizi, jak byste řešili, já nevím, daně, sociální příspěvky a podobně. Ne, tohle to je. Andrej Babiš byl premiér, nic takového nedělal, nemáte k tomu důkaz a říkáte, je obava, že by to mohl dělat. A to je přesně to, co... Promiňte. To je ten problém. Promiňte, pánové, děkuju. Kdy byl ve vedení tohoto státu, tak na tom rozpočtovém výboru reálně vytáhl složky popsané jménem pana poslance Šincla a začal z té složky citovat.
To je zdokumentované. Děkuji, pánové, už se opakujeme. Už se opakujeme. Tak počkejte, jedna věta. Já jenom pro diváky. Ne, počkejte, pane Nachera, vy vyčítáte vládě, že jde po nějaké neracionální rovině, ano. Ale tam přece patří i má děti. Poslal byste je do války, pane ministře? Zaprvé tady nikdo žádné děti do války neposílá. V té argumentaci politické to je také nefér a je to velmi emocionální, nikoli v racionální. Tak jestli tam není chyba opravdu na obou stranách v té politické debatě. Ale já tady jenom vidím větu nebo otázku má děti, jazyky, otazník. To je všechno. Já jenom, když se bavíme o tom bezpečnostním riziku, tak já nevím, jestli jste to četli. To bohužel v médiích tolik není. Já jsem si přečetl dlouhý článek Jaroslava Kmenty o té kauze IKEM a poradců kolem premiéra. Proč to tady teď vytahuje? Proč? Protože tento novinář, který teda Andreje Babiše nikdy nešetřil a nešetří, píše, že si na něj okolí pana premiéra chystalo nějaké složky, tak si to přečtěte v reportéru. A já se ptám, jak je možné, že tohleto zapadne a jeden mail s otázkou má děti, jazyky, se takhle lifruje. To je všechno. Měřte všem stejným metrem. Tohleto, kdyby udělal poradce od premiéra Babiše, tak vy svoláváte 3 schůze týdně. Tak a tady se neděje vůbec nic. Poslední reakce, prosím, pojďme. Není pravda. Já to dám. Máme svobodná média. Tohle k veřejnosti doputovalo a samozřejmě na to také premiér reagoval a reagoval na to racionálně a jasnými zprávami. Popřením toho, že by vznikaly nějaké složky na kohokoliv. To přece je naprosto nesmyslné. Tak, pánové, děkuji mnohokrát. Pojďme k inflaci, k ekonomickému tématu. Inflace klesá meziročně v únoru. Jsme na 2%. Je to nejhorší za námi, pane ministře? Já v to pevně doufám a troufnu si tvrdit, že tohle je důležitá zpráva, na kterou čekala celá společnost. A že tady máme být na jedné lodi a i spolu s opozicí říct, to je pozitivní zpráva, výhled, který navíc říká, že v tuto chvíli je ta inflace nižší než v mnoha státech, kde v tom předchozím období ta česká inflace byla významně výš. A pojďme se bavit, to je věcná ekonomická diskuze o tom, co to může znamenat. A tady já si nijak nepřisuzuju pro naši vládu větší zásluhy, než je na místě. Často ta komunikace ODS, ale tak vypadá. Inflace klesá, díky balíčku, díky nám. Ale je to tak napsáno. Když byla vysoká, jasně, tak jste od toho dávali ruce pryč. To ne. Také jsme říkali, ano, kroky, které děláme proto, aby se inflaci podařilo zkrotit. Ta odpovědnost vlády je samozřejmě dílčí. Žádná vláda nikde na světě nemá v rukou nástroje, jak zásadně omezit inflaci. Ale zejména například tím, jak nastaví deficity budoucích rozpočtů a jak šetří, tak to se do té inflace opravdu propisuje. Je to zásluha i České národní banky. Často jsme slyšeli kritiku při vysoké inflaci, že Česká národní banka má vadnou úrokovou politiku, tak jestli toto je zásluha i její. Je to i zásluha České národní banky, pochopitelně, a je to také zásluha celé řady dalších ekonomických vlivů v té společnosti i lidí, kteří samozřejmě teď mají šanci hledět přece jenom s větším optimismem i do budoucna, protože to také znamená stabilizaci podmínek, možnost s nás investovat, protože tady není to nestabilní prostředí s vysokou inflací. Inflace je posuzována jako jeden z nejhorších ekonomických faktorů, protože opravdu zásadním způsobem limituje možnosti i investiční. A ta naše vláda, když splnila ten svůj úkol a snažila se k tomu přispět, tak udržela důležité investice do dopravní infrastruktury, začala řešit energetiku v České republice jako jedno z vážných témat a dokázala šetřit na straně spotřeby toho státu. Děkuji, pane ministře. To je to, co ta vláda udělat mohla. Pane místopředsedo Nachere, je to nejhorší za námi? Uznáte to? Máme 6. nejnižší v Unii, inflace nejnižší od roku 2018. Mm-hmm. Je to nejhorší pryč? Mají lidé mít přestat strach, mohou začít normálně žít? Tak vypadá to, já bych byl za to rád. Jsem rád, že ta inflace je takhle nízko a doufám, že už se nebude zvyšovat. Ta čísla ale musíme dát ekonomicky do nějakého kontextu, vycházejí z obří základny, bych řekl, kdy loni v lednu to bylo 17,5 a potom nějakých 15%. Za poslední 2 roky byla inflace 25%. To znamená, když půjdu čistě po číslech, a teďka vynechám, to jsme si udělali v tom prvním tématu, ty politické tady špilce na pana kolegu, že vláda se vždycky chlubí, když je ta inflace nízká, že za to může, a když je vysoká, ta retorika je stejná, akorát černá. Proto to vynechám a jdu čistě po číslech.
Říkám, jsem rád, že ta inflace je nízká. Na druhou stranu, když se podíváte na to srovnání České republiky, tak bohužel prostě vinou některých rozhodnutí a přijetí některých třeba daňového balíčku, některých norem, tak u nás růst HDP za loňský rok byl tedy pokles, jakkoliv celosvětu 0,6%, jakkoliv celosvětově byl růst 2,8. Letos se očekává růst 0,6%. Jakkoliv celosvětové by to mělo být 2,4. Jsme jediná země z Evropské unie, která se úrovní HDP nedostala na předcovidovou úroveň. Máme největší pokles reálných mest. Pokud jde o inflaci energetickou, protože ceny energií se hrozně propisují, ne hrozně, jako velmi se propisují do cen služeb a zboží, tak tu máme dlouhodobě jednu z nejvyšších. Teď mám pocit, že jsme na druhém místě aktuálně v únoru, ale v lednu a v prosinci jsme byli na tom nejhůř. Jinými slovy, to je to, co já vyčítám té vládě, že já tam zaprvé, když bych to teda shrnul do dvou kroků, zaprvé, ač teda zrovna konkrétně ODS říkala, že nikdy nebude zvyšovat daně, tak je zvyšuje, ale že zároveň vláda rezignovala na boj s šedou ekonomikou, tím svým svatým bojem například s EET, a mám tady konkrétní čísla nedovýběru DPH a spotřebních daní. A potom je to ten ekonomický nerůst. To znamená, já tam nevidím vlastně... Co by hnutí ANO dělalo jinak? Jediné... Protože vy jste to zmínil. Nejsme v růstu HDP stále na té úrovni před covidem, ostatní země v Unii ano. Tak co je špatně? Co by dělalo hnutí ANO jinak? No je to... Pojďme se bavit konkrétně. Ano. Tak jak jsem řekl, je to boj s šedou ekonomikou, kde vy máte mít za cíl vybírat více peněz už ze stávajících daní a nezvyšovat je. Protože když je zvyšujete, tak to je proti tomu ekonomickému růstu, protože samozřejmě vyšší daně se vám pak propíšou úplně do všeho. Takže aby byl konkrétní, takže sice vláda hospodským restauracím a hotelům vlastně zrušila EET, ale zároveň jim za půl roku prostě zvýšila daň z příjmu právnických osob, mimo jiných daní. To nevím, jestli je úplně jakoby správně, když se podíváte, kolik se nedovybralo u DPH. A toto by stačilo podle vás, abychom nastartovali ekonomický růst na úroveň před covidem? Ne. Tam se bavíme opravdu. Neříkám, že by to stačilo, ale jsou to i různé i investice. Když se podíváme, a to je oblast pana ministra, to třeba vysvětlí investice. Když jsem se díval na srovnání, kolik šlo do SFDI, Státní fond dopravní infrastruktury za předchozí vlády, to já doufám, že pan ministr uzná, že to šlo soustavně nahoru, a proto také ta příprava těch dálnic a silnic první třídy je na takové úrovni, na jaké je. A dneska jsme se dostali do toho, že SFDI si vlastně půjčuje z Evropské investiční banky. Takže ono to jde vlastně jakoby mimo rozpočtově. Takže i ten rozpočet na oko vypadá lépe, než ve skutečnosti je. Když se podíváte na ty všechny plány, co říkala vláda, kolik vybere z windfall tax, tak jak byla nastavená, my jsme od začátku to kritizovali, a třeba v tom bankovnictví z původních plánovaných 33 miliard jste vybrali 720 milionů, to je 2,5%, tak si představte, co byste vydělali. Já to vždycky nabízím divákům, co by dělala tato vláda, kdyby byla v opozici, a my jsme vybrali 2,5% z plánovaných daní. A to i v momentě, kdy my a já konkrétně na mikrofon jsem to řekl dopředu. Nemůžete být překvapený. Tohle to všechno dohromady dává mix do toho ty drahé energie, byť my jsme čistými vývozci elektřiny. Děkuju, pane poslanče. A tohle to všechno dává dohromady mix, kde ta čísla jsou jasná. A doufám, že pan ministr nebude spochybňovat. Pojďme postupně. Zazněla tady výtky směrem k vládě z několika stran. Devátý kvartál za sebou, stále klesá reálná mzda, lidé schudli a teprve teď začínají pociťovat dopady konsolidačního balíčku v únorové, březnové výplatě to přijde. Tak co dělá vláda špatně, že stále nejsme na těch dobrých číslech před covidem a stagnujeme, nerosteme? Ta analýza bude také ukazovat vážné problémy, kterým čelila dlouhodobě česká ekonomika. Nechci se vracet ke všem detailům toho, jak vypadala inflace, kdy tato vláda přebírala odpovědnost za ekonomiku. Tehdy byla výrazně vyšší, 6%. Teď jsme na nějakých 2%, což je pozitivní, důležitá zpráva. Ale budu komentovat několik podstatných věcí. Konsolidační balíček je jedno z klíčových opatření, které proběhlo jak na příjmové,
tak také na výdajové stránce. A k tomu dlouho předchozí vlády neměly odvahu, jako neměly odvahu se pustit do důchodové reformy, která je stejně důležitá. Co se týče konsolidačního balíčku, tak tady máme možnost už zachytit odezvu ratingových agentur světových nezávislých, které zlepšují výhled české ekonomiky. A je to klíčová zpráva i proto, abychom mohli za historické dluhy platit méně na úrocích. A myslíte si, že lidé, kteří teďka platí vyšší daně, to chápou, oceňují a oceňují ty kroky vlády? Tohle si troufnu tvrdit, pokud vysvětlíme, já se k tomu hned dostanu, tak je důvod k tomu, aby ten krok opravdu ocenili. Protože bez toho bychom se opravdu nedostali z celé řady začarovaných věcí a začarovaného kruhu. Co je potřeba povědět? Zároveň se tady opravdu dělají už konkrétní jasné kroky k tomu, abychom se dokázali vymanit z energetické závislosti v mnoha směrech právě na Rusku. To, že v tuto chvíli ten tender na další jaderné zdroje probíhá a s jasným výsledkem, pevně doufám, v letošním roce, tak to je třeba jasná zpráva. Vrátím-li se k tomu, co to znamená pro občany. Pokud se nám daří dostat na ony 2% té současné inflace, tak to také bude mít vliv na to, kolik Česká republika zaplatí za své dluhy. Ten vývoj byl strmý. V roce 22 50 milionů, v loňském roce 50 miliard, v loňském roce 70 miliard, v letošním roce to bude 100 miliard. A tady v okamžiku, kdy se opravdu daří spustit a udělat ty kroky, o kterých je řeč, které taky vyžadovaly značnou odvahu, tak to znamená, že budeme platit méně právě na té dluhové službě a ty finanční prostředky budou moci jít třeba právě do těch nezbytných investic, do energetických sítí, ale také do dopravní infrastruktury. A to jsou klíčové věci. A podstatná zpráva, v letošním roce už ta predikce je na růst reálných mest. A tohle je další významná věc, která může měnit náladu v té společnosti. Já pevně doufám, že ji také měnit bude, protože to ta společnost po dobách covidu, té dramatické inflace, útoku na Ukrajinu opravdu potřebuje. Děkuji. Predikce je taková, ale zmiňovala jsem 9 kvartálů za sebou. Mzdy klesaly, lidé stále vydělávají méně, než to pokrývala inflace. Pánové, ještě jedno téma dovolte zmínit. V červnu budou volby do Evropského parlamentu. Obě vaše strany, respektive Hnutí ANO i Koalice Spolu, jdou do toho s touhou po změně v oblasti zelené politiky. Chcete, aby byl méně ideologicky zelený a více realistický Evropský parlament. Co čekáte z plány, pánové, na zákaz aut se spalovacími motory? Pane ministře, dá se ještě, nebo může ten nový parlament, pokud se naplní ty predikce i ze zbytku států Evropy, naplnit, tak aby byla ta legislativa ještě upravena, aby to nebyl rok 2035? Může a já věřím, že k tomu znovu i Česká republika přispěje, protože právě součástí i vlivu českého předsednictví bylo, že v roce 26 musí právě Evropská komise vyhodnotit, zda je to realistické nebo ne. A tam my budeme argumentovat mimo jiné také tím, že takový zákaz vůbec není potřeba. To, co se podařilo zvládnout v tom předchozím období uplynulých 2 let, byla také zásadní změna normy Euro 7. A 13.3. ve středu parlament hlasoval a prošla ta mírnější kompromisní verze oproti tomu drakonickému požadavku. Zásadně mírnější a jsou zatím kroky české vlády a také Alexandra Vondry jako našeho zpravodaje v Evropském parlamentu pro tuto konkrétní normu a také práce našeho zastoupení v Bruselu. A tady se po mnoha letech našeho členství v Evropské unii ukázalo, že pokud chcete změnit něco, s čím nesouhlasíte, tak to znamená aktivně tvořit aliance, přesvědčit okolní státy o tom, a nejenom okolní, že to prostě má být jinak. A tady se ukázalo, že Česká republika je schopná změnit evropskou legislativu. Není vůbec spor o tom, že ta aktuálně přijatá podoba normy Euro 7 je výrazně, ale výrazně příčetnější, realističtější. Mnohokrát jsme tady o tom mluvili a mluvím o to i s vašimi kolegy z Evropského parlamentu ve Štrasburku, Bruselu. A pane ministře, jenom ještě jedna věc. Vy říkáte, že navzdory tomu, co bylo naplánováno, s čím automobilky počítají, že by ten zákaz vůbec nemusel platit, pokud se změní politický Evropský parlament? Já spoléhám na to, že daleko větší roli bude hrát technologický vývoj. Tak to má být. Pokud si někdo myslí, že regulací změní fyzikální zákony, to se
určitě nestane. A platí to na obě strany. Stejně tak, jako platí, že elektrický motor je prostě efektivnější a je v tomto směru potřeba se na to opravdu dívat se zdravým pohledem na věc a dát prostor tomu, aby se ta technologie prosadila. Jestli to dokáže, jestli k tomu budou podmínky, tak to nepochybně bude znamenat, že ty automobilky dál budou pokračovat ve svých programech. Oni se vlastně rozhodli v mnoha případech sami. A některé automobilky už neplánují vyrábět auta se spalovacími motory dokonce po roce 30. A já bych byl rád, aby to opravdu bylo na rozhodnutí výhradně těch jednotlivých automobilek a hráčů. Děkuju. A aby také v tomto směru třeba konkurence, která přichází ze Spojených států nebo z Číny, fakticky rozhodovala o tom, jak bude vypadat i evropský automobilový průmysl. Takže ne regulace, zbytečná regulace, ale technologický vývoj a inovace. Děkuju, pane Nacherecové, očekáváte po volbách, pokud se změní rozložení sil v Evropském parlamentu, oslabí, podle některých průzkumů má oslabit zelená levice, posílit konzervativci. Co očekáváte s tím termínem 2035? Tak já doufám, že dojde k výrazným změnám, protože to, že tady Evropa se snaží zachraňovat celý svět, když se podíváte, jak se Evropa podílí na tom znečištění nějakých 7-8%, samotná Čína má 32%, tuším, tak to někdy působí až jako komicky. Komicky, že my jsme schopni opravdu se tady podtrhnout nohy na židli, na které sedíme, je za mě úplně neuvěřitelné. Já souhlasím s tím, že by to měl být ten vývoj, a to já jsem vždycky zastáncem přirozený vývoj. Já sám jezdím elektrickým autem, ale neříkám, že to je pro všechny. Neříkám, že to je samospásné. Pro všechny se, to teď není auto s elektrickým pohonem, no ne, velmi drahá zatím. Ne, takhle jsem to nemyslel. Myslel jsem to tak, když se podíváte, že ono se totiž furt měří ta klimatická stopa provozu toho vozidla. Ale kdybychom se dali tu práci, a teď jsem pochopil, že v těch materiálech už to nově bude, že se bude měřit klimatická stopa celého životního cyklu, to je i výroby a poté i likvidace třeba té baterie, tak najednou zjistíte, Jak jsou na tom ta elektrická auta ve vztahu k těm klasickým se spalovacími motory. My jsme prostě takový v té Evropě, já tomu nerozumím, takový svatí jakoby bojovníci, co zachráníme svět, nezachráníme samozřejmě, jenom potom děláme takové tyhle ty cesty, že chvilku jako někam jdeme, jako tak jako svazácky, pionýrsky, pak zase chvilku jakoby vrátíme, protože jsme to přepálili. Já jsem rád, že to Euro 7 se změkčilo minimálně v tom harmonogramu, že se prodloužil. Já doufám. Proč proto vaše poslanci nehlasovali teď ve středu ve Štrasburku? Protože nehlasovala celá Renew Europe, jejíž vy jste součástí. Tak proč jste nepodpořili ten návrh? Osekaný, ten prapor drželo Česko, Alexander Vondra, Martin Kupka, připojili se další země, Francie, Itálie, Bulharsko a tak dále. To já nevím, já jsem myslím, že s našimi europoslanci nemluvil, jestli to bylo tím, že to zmírnění není až takové, že by to mělo být ještě větší, ale počkáme si na výsledky voleb do Evropského parlamentu. Já doufám, že se nám vrátí ten zdravý selský rozum, kde se prostě postaví na jedné straně nějaká ekologické směrování, ale zároveň my prostě tady nebudeme páchat ekonomickou sebevraždu, která samozřejmě v důsledku vyvolá přesně proti ekologické věci, protože pak, když se podíváte, že zakážete těm lidem úplně všechno, jo, tak potom najednou zjistíte a ceny energií logicky půjdou nahoru, takže vy najednou spochybníte samozřejmě uhlí, plyn, že z Ruska se nesmí dovážet, takže cestuje po celé planetě jako zkapalněný. Já s dovolením jenom zůstanu out, máme poslední 3 minuty. V Německu jádro, najednou spochybníte všechno, větrné elektrárny jízdí pohled na přírodu, vodní elektrárny, jsem četl teďka článek v Německu, že také mohou být antiekologické, najednou všechno spochybníte, tak najednou zjistíte, že nemáte kde brát a ti lidé potom už ceny energií jdou nahoru a v té chvíli ty lidé už budou si topit úplně čímkoliv. Takže já jsem pro přirozený vývoj, nějakým způsobem směrovaný, ale určitě ne pro tu přeregulovanost a pro to zachraňování jakoby té planety. Rozumím. Máme pocit, že Evropa malá. Děkuju, pane Nachere. Pane ministře, ještě jenom, jestli zůstanu u elektromobilů. Vy říkáte, že možná se to změní, ty termíny, bude vyhodnocení v roce 2026 a budou pokračovat nějaké snahy vlády podporovat elektromobilitu v dotacích, v dotačních programech?
Já jsem tady se na mnoha věcech shodujeme. Zdravý selský rozum má vyhrát. To jsem zmiňoval na začátku, že se tady shodujete, že chcete jiné plány. To se musí odpracovat. A také je proto potřebný jasný postoj a dlouhodobý postoj. V tomto směru, jak naši europoslanci, tak ODS říká jasně, tady musíme zachovat zdravý pohled nad věc. Nemůžeme si myslet, že evropská regulace bude schopná změnit fyzikální zákony a musíme postupovat tak, aby technologie měla navrch. K dotacím, prosím. A k těm dotacím. Tak proto, aby opravdu mohla vůbec fungovat nejenom elektromobilita, ale i jiné alternativní pohony, tak je potřeba vytvořit elementární zázemí. Já jsem jednoznačně proto, aby vláda v tomto směru, a tady myslím, že panuje také shoda, vytvořila podmínky pro dobíjení elektromobilů. Nejde jenom o to, že bude nepochybně růst i počet elektromobilů v České republice, ale přes Českou republiku budou jezdit lidé, kteří už budou využívat elektromobily, a my musíme mít funkční síť dobíjecích stanic. A v tom já vidím odpovědnost vlády a českého státu. Martin Kupka, Patrik Nacher, pánové, mnohokrát vám děkuju, že jste byli v partii. Mějte se hezky, nashledanou. Díky za pozvání. A vám, milí diváci, děkuju, že sledujete partii. Za malou chvíli na CNN Prima News otevřu velkou politickou diskuzi. 4 političky budou tady mými hosty. Za malou chvíli na CNN Prima News bez reklamy, bez pauzy. Budu ráda, když počkáte nebo si přepnete. Krásné, skoro poledne, ještě jednou na CNN Prima News.